Dobrý den, moje jméno je Josef Hajker a já bych tady rád přivítal Milana Sedláčka z firmy Renards. Dobrý den. A téma máme zajímavé, kybernetizace, digitalizace, průmysl 4.0 a dotace. A já bych se vás, Milane, rovnou na úvod zeptal, jsou firmy, které na granty dotace velmi spoléhají, využívají je v širokém spektru od školení zaměstnanců až po investice, a naproti tomu existují firmy, které se dotacím velmi vyhýbají, nelíbí se jim jednak byrokracie a také se obávají, že ztratí tah na branku. Dokonce jsem zaznamenal i názor, že dotace jsou až morem. Jak se na to díváte vy? Já vás asi nepřekvapím, Josefe, protože v dotacích je to stejně jako v jakékoliv jiné lidské činnosti, že obě dvě ty krajní pozice v zásadě standardně nemají úplně zdravou pointu, zdravý základ. Ať už dotace nekriticky přijímáte a všechno směřujete a podřizujete dotacím, tak to není úplně zdravé, to tak nějak intuitivně tušíte. Ale stejně tak, pokud jste zásadně proti, tak to spíš něco vyjadřuje o vaší filozofii, o vašem subjektivním názoru, než o nějakém racionální rozvaze nebo úmyslu. Jinými slovy, podle mého názoru, ideální postup je logicky, jako skoro ve všem ostatním, ten zlatý střed. Jinými slovy, dotace ano, ale s nějakou rozvahou, s nějakým rozmyslem a s nějakou strategií. A současně musím ještě se zastavit u jedné věci, protože často si lidé dávají do rovnítka, kolik má firma projektů, kolik má firma dotací, tak moc je závislá na dotacích, tak moc je to jakoby špatně, tak moc to přehání s dotací. Nicméně podle mého názoru se skutečně a mých zkušeností se nedá dát rovnítko mezi počet projektů a mírou závislosti, respektive mírou negativní závislosti na dotacích, protože ono jde o to, jakým způsobem ty dotace jsou mezi sebou provázané, chronologicky, obsahově, tematicky, a jakým způsobem ty dotace jsou podřizovány firemním procesům, a ne naopak. Jinými slovy, nejlepší způsob je ty dotace na sebe nějakým způsobem logicky, chronologicky, obsahově navazovat, a v tom okamžiku i větší počet dotací je v zásadě velmi pozitivní. A potom vám můžu říct pár příkladů z mé vlastní praxe. Na druhou stranu pak, když budeme uspůsobovat manažerská rozhodnutí v tom podniku k tomu, kdy je vypsaná výzva, za jakých podmínek je vypsaná výzva, na co je vypsaná výzva, tak to jednoznačně špatně je. Jinými slovy, myslím si, že ty krajní pozice nejsou správně. Ale rozhodně se nedá říct, že čím více dotací, tím více je ten podnik nějakým způsobem svázaný nebo závislý nebo negativně hodnotitelný. A jak tady ještě, co byste ještě dále doporučil, abychom opravdu minimalizovali riziko, že ztratíme náš inovační potenciál právě, jak jste říkal, kvůli tomu, že vlastně děláme manažerská rozhodnutí kvůli tomu, kdy je vypsaná nějaká dotační výzva? Já už jsem za svůj život zažil, možná nebudu si vymýšlet, když řeknu, stovky konzultací s klienty, s podnikovými zákazníky, kteří uvažovali o využití dotací. A na základě téhle zkušenosti si dovolím říct, že už po 5-10 minutách rozhovoru s tím představitelem podniku jste schopen říct, jestli to bude nebo nebude riziko pro jeho inovační potenciál. Já vám řeknu jeden příklad z praxe, která je stará pár let dozadu, kdy jsem se potkal poprvé v životě s finanční ředitelkou jedné velké známé firmy. A ta začala rozhovor se mnou, když jsme se poprvé viděli, dobrý den pane Sedláčku, potřebuju 10 milionů korun. A já jsem čekal, že následovat bude vysvětlení, na co to potřebuje a proč to potřebuje a jakým způsobem to odpovídá její podnikatelské strategii, vizi, kam je to posune. Ale v zásadě ta informace nenastala, nepřišla. Jinými slovy, jí prostě v bilanci chybělo 10 milionů korun a bylo jí víceméně jedno, jestli to bude na to, nebo na to, nebo na to. Jinými slovy, doporučte mi, na co je aktuální výzva, my to na to nějakým způsobem naroubujeme a podle toho potom my si vykryjeme rozpočet. Což vy sám cítíte, že to je přesně ten problém, kdy podřizujete směřování vašeho podniku nějakým dotačním pravidlům, které rozhodně neznají váš podnik, neznají váš trh, neznají vašeho zákazníka, neznají váš hospodářský cyklus v rámci podnikání. Jinými slovy, tohle je jednoznačně riziko pro inovační potenciál. My jsme ten projekt pochopitelně potom nepsali a nedělali. Obrácená logika, kdy ten podnik přesně ví, co chce do toho jít. Dá se říct tak jako tak, možná později, možná to bude trvat déle, možná nějakým způsobem udělá ústupky v tom rozpočtu, ale ta dotace mu pomůže, aby to zrychlil, aby to zrealizoval, aby to udělal v tom optimálním měřítku. Tak to je zase ten obrácený pól toho dobrého příkladu, kdy dotace vás nijak nesváže. Bavme se o tom, jak by vás svázal úvěr, kdybyste čerpal na ten projekt. Kdyby vás svázalo to, že to budete financovat z vlastního základního kapitálu, taky vás to nijak nesváže. Jinými slovy, pakliže nebudete podřizovat víc než zdrávo vaše rozhodnutí těm pravidlům, tak bych se vůbec nebál toho, že vás to nějakým způsobem negativně poznamená jako podnik. Rozumím. A kde ještě vnímáte
že využití dotací je efektivní a jsou nějaké oblasti, kde je to až, bych řekl, příliš pracné, že se to nevyplatí? Pokud se budeme bavit obecně, tak z mé zkušenosti v zásadě jsou doporučení ve dvou rovinách. V první rovině efektivní a smysluplné je to právě v okamžiku, kdy dokážete si dlouhodobě dělat soulad mezi vaší dotační strategií, dotačními aktivitami a vaší investiční strategií vašeho podniku, která pochopitelně je prioritní, je primárně nastavovaná. A v okamžiku, kdy dostanete se do situace, že jste schopen nastavovat jeden projekt na druhý, to znamená na základě výstupu jednoho projektu začínat projekt druhý, tak je to přesně ten způsob, jak se dostat k nějaké efektivitě, protože vy jste schopen jednodušeji a jednodušeji argumentovat pro svoje nejen poskytovatele dotace, ale i pro své obchodní partnery, pro své partnery v tom projektu, zkrátka pro ty stakeholdery, které potřebujete k realizaci toho projektu, jste schopen daleko elegantněji, rychleji je přesvědčit, dostat na svou stranu v rámci realizace projektu a ty s prominutím transakční náklady, když budu trošku teoretizovat, jsou menší a menší v každém dalším projektu. A druhá moje zkušenost je taková, že standardně se v 95% případů nevyplácí dotace, které jsou rozpočtově, řekněme, pod 1 000 000 korun, respektive v nízkých stovkách tisíc. Pak, když se nebavíme o dotacích specifických na vzdělávání nebo nějakých vyloženě jednoduchých dotacích, ale máme-li se bavit o investičních dotacích do stroje, do nějakého vybavení, tak jednoznačně podle mého názoru nemá smysl bavit se o tom, že budu administrovat celou žádost jenom proto, abych si zateplil fasádu, jejíž rozpočet je 1 000 000 korun. Tím spíš, že mnoho programů to vůbec neumožňuje dotovat takhle malé projekty. V tom okamžiku je poměr pracnost versus efekt z té práce minimální. To znamená, čím větší rozpočet, tím větší smysl má řešit dotační způsob financování. A existují ještě nějaká další rizika spojená s dotacemi? V žartu by se dalo říct, že celé podnikání je jedno velké riziko. Jinými slovy, nemyslím si, že by dotace byly z hlediska rizika nějakým způsobem vyčnívající v rámci standardní podnikatelské činnosti. Nicméně, možná se budu opakovat, ale je to zase jako s jakoukoliv jinou další odbornou činností. Jinými slovy, buď to víte, že jste schopen sám nebo vaši lidi zvládnout účetnictví a potom si ho děláte, nebo daně a potom si je děláte, anebo víte, že ho nejste schopni zvládnout odborně, časově, finančně a potom si prostě poptáváte někoho, kdo je schopen za vás účetnictví nebo daně zvládnout a vést. Bohužel dotace ještě stále nemají úplně stejné renomé, stejný zvuk pro šéfy podniků a někdy se snaží právě ty dotace nějakým způsobem vyřešit neprofesionálně, když to řeknu slušně. V tom smyslu nějak to bude, nějak to zvládneme, tady to nějak uděláme a ono se to ve výsledku nějak povede. Jinými slovy, není tam žádné profesionální řízení, není tam zkušenost, není tam znalost. A pak, když tam chybí tyhle věci, tak jednoznačně ty rizika jsou obrovská, protože problém spočívá v pravidlech, pravidlech a pravidlech. Těch podmínek je spousta a pokud je nemáte zažité, vyzkoušené, nedokážete vyložit do té praxe, jakým způsobem je i aplikovat, co můžete a co nemůžete, tak pochopitelně je to dobrodružství, které bych nikomu nedoporučil. Rozumím. A co by tedy konkrétně měl podle vaší zkušeností udělat šéf firmy, když si chce ujasnit, jaké dotační zdroje vůbec může využít? Když se s nimi bavím, s těmi šéfy firem, tak standardně mají už odžito pár slepých uliček a typicky začínají tím, že oni nebo ve větších firmách jejich kolegové začnou na internetu zhánět informace, které se dotací týkají. V tom okamžiku projdete celou řadu stránek ministerstev, technologických agentur, jejich archivy, jejich aktuální zprávy. V zásadě s tím strávíte pár dnů nebo týdnů, zjistíte, že jste se nedozvěděli to, co potřebujete, respektive ty informace nejsou natolik důvěryhodné, abyste je dokázali nějak promítnout do vašich investičních plánů. A nastupuje fáze 2, kdy říkáte, mě to musí někdo přechroustat, jinými slovy přede mnou přečíst a prezentovat mi to. A někdy se stává to, že se ti představitelé firem zase dívají na stránky webu, které nějakým způsobem už existují a mají za cíl právě poskytnout nějaké zhutněné, řekl bych zjednodušené pravidla těch programů, kde filtrují detaily a představují jenom zase to podstatné. Já v tom biznise, v té oblasti se pohybuji už nějakou dobu,
A možná díky tomu, nebo možná právě proto, jsem ještě nenašel stránku tohohle typu, se kterou bych byl spokojen. Jinými slovy, která by to zhutnila tak, abych tam našel právě to, co potřebuju, a nechybilo mi tam nic nebo něco nepřebývalo. Jinými slovy, dostávám se asi k té třetí fázi, ke které ti lidé dostanou se za pár týdnů nebo měsíců, když řeknou, tohle to nedává smysl, já už s tím nechci ztrácet čas. A obrátí se na někoho, kdo tomu rozumí, což buď to může být člověk z jeho podniku, který je to specializovaný, protože časem si ho tam můžou vychovat, může to být kolega, protože podnikatelé se setkávají na různých setkáních, který si to odžil a dokáže mu poradit, anebo to může být poradenská společnost, která mu řekne, jakým způsobem vidí využití dotací v rámci jeho konkrétního případu. A v tom okamžiku se bavíme o tom, že ten člověk do toho investuje řádově hodiny, nikoli v dny nebo týdny, aby získal informaci, se kterou dokáže na příští podnikové poradě pracovat a věrohodně podle toho plánovat další kroky. Takže doporučuji obrátit se na někoho, kdo tomu rozumí. Rozumím. A můžete ukázat nějakou případovou studii, nějaký příklad? Těch případových studií, které mi dělají radost, je poměrně hodně, díky bohu. Nicméně, pokud můžu říct jednu typizovanou situaci, která v poslední době se u nás, a jsem za to hrozně rád, opakuje ve společnosti pro společnosti, ve kterých pracujeme, tak je typicky situace, kdy je to podnik, který je český podnik, dlouhodobě prospěšný, prosperující podnik, typicky ve vlastnictví nějaké rodinné skupiny. A ta skupina už 10, 15, možná 20 let je šikovná natolik, že se etablovala mezi dodavatele nějakého produktu, kovo, plasto, v rámci svých dodavatelsko-odběratelských řetězců na řekněme, evropské nebo minimálně regionální národní úrovni. Právě tím, kolik historie, kolik zkušeností mají za sebou, jak už jsou zruční z hlediska té své výrobní části, té své části obroby toho materiálu, tak mají zkušenosti s tou výrobní částí, velmi dobře uznají potřeby těch zákazníků, potřeby toho trhu a zjišťují, že čistě vyrábět na základě cizích výkresů, když to trošku zjednoduším, že už jim není dost. To znamená, je to situace, kdy ten podnik stojí před poměrně nejistou situací, vrhnout se do nějakého vlastního výzkumu, vývoje, nějaké větší přidané hodnoty. Ale to je pochopitelně, vy to víte velmi dobře sám, velmi zásadní změna uvažování, filozofie, nastavení toho podniku. A logicky to se sebou nese i investiční náklady. A přesně tyhle případy, které my jsme odžili s těmi společnostmi našich klientů, ukazují, že pokud těm podnikům v této situaci pomůžete, dotačně řekněme finančně, ale dá se to i dobrou radou, tak jim to skutečně pomůže překonat tady to kritické období. Přidá jim toto odhodlání, investovat nějakou energii, investovat nějaké peníze, založit si vědecko-výzkumnou sekci, pár lidí na to vyčlenit, postupně přicházet s novou inovací. A ty firmy se, nechci říct ze dne na den, ale v zásadě v relativně krátkém časovém horizontu, posunou strategicky z výrobní firmy, ryze výrobní, na firmu, která je schopna něco vyvíjet nebo přicházet s nějakou přidanou hodnotou. To znamená, to jsou případy, které my zažíváme relativně často, které skutečně se dají podpořit a konec konců poměrně už dlouho dozadu, několik let se podporují a pravděpodobně ještě budou podporovat právě tyhle typy projektů, kde se pomáhá podnikům v jejich vědecko-výzkumné činnosti. A to mě těší. A to jsou případy, které se skutečně dějí a které vám potom může představovat dál a dál. Rozumím. Ten bod zlomu, to je moc pěkná věc. Opravdu to rozhodnutí udělat a pokud ten dotační svět může k tomu rozhodnutí přispět, tak to může být právě vysoká přidaná hodnota. A jaký vidíte vývoj v budoucnosti a budoucnost oblasti dotací? Pokud se mě ptáte na vývoj po roce 2020, kdy v podstatě končí jedno to aktuální programové období, tak já tam, takhle, bylo by to na velmi dlouhou přednášku, kdybych se to měl bavit do detailu, ale když řeknu jenom pár hesel nebo faktů, ze kterých se dá vycházet, tak podle mého názoru je neoddiskutovatelné, že peněz bude méně. Na druhou stranu stejně tak jisté podle mého názoru je, že nějaké peníze budou. A nebude jich úplně málo, jinými slovy stále budou dotace. Současně podle mého názoru bude platit to, že to krácení finančního objemu možných dotací se rozhodně nedotkne stejně všech témat. Jinými slovy, některá témata budou výrazně postižena tou redukcí rozpočtu než jiná. A vůbec nevylučuju, ba naopak lehce předpokládám, že některá témata můžou i přes tu celkovou redukci rozpočtu, kterou získáme jako republika z evropských struktur, ba naopak vzrůst, to znamená, že tam bude větší prostor pro získávání podpory pro investice nebo neinvestice podniků. Jinými slovy, je evidentní, že bude
méně peněz, bude tam méně prostoru, těch témat bude použitelných témat o něco méně, to znamená, ty podmínky pro získání dotace budou přísnější. Konec konců my už dnes to můžeme vidět, když se podíváte do historie posledních několika let, řekněme 10 let, tak podmínky na získání dotace jsou více a více náročné pro ten podnik. Dřív v zásadě stačilo, že jste měl podnik, který nějakým způsobem finančně fungoval, potřeboval peníze na relativně běžný rozvoj ve smyslu standardní, obvyklou investici do obvyklého stroje a i na to se dala získat podpora. Postupem času už řídící orgány tuší, že to není správně, že na tohle se peníze dávat nemají, respektive, že na ně nemáme dost peněz na podporu těchto projektů. To znamená, dostáváme se do situací, kdy po podnicích je vyžadováno, ukažte nám, že už jste něco dokázali za svoje nebo ve spolupráci s někým jiným. Ukažte nám, že už jste něco úspěšně realizovali. Ukažte nám, že jste v něčem inovativní. Ukažte nám, že jste v něčem evropský nebo minimálně národně unikátní, že máte nějakou myšlenku. Ale netvrďte nám to, doložte nám to. Jinými slovy, já očekávám, že tyhle pravidla se budou ještě dál zpřísňovat a už prostě nebude možné se v pondělí probudit a v pátek podat žádost, jakože to hodně zjednodušuju, ale bude potřeba tu argumentaci postavit daleko, daleko věrohodněji a daleko, daleko pečlivěji pro to, abyste se v tom užším rybníku dotačním dokázal úspěšně ucházet o dotaci. Jasně, rozumím. To znamená, opět bez strategie dlouhodobé uvažování ta šance bude daleko menší. Je to tak. Kde získat další informace? Jak jsem řekl před pár otázkami, v podstatě podle mého názoru nejkomfortnější je najít si člověka, kterého uznáváte z hlediska dotační expertizy, z hlediska možná nějakého osobního nebo manažerského naturelu toho člověka a potom s ním být v kontaktu. Jinými slovy, v okamžiku, kdy na začátku s ním strávíte hodinu, dvě rozhovorem o vašem podniku, rozhovorem o vašich investičních plánech, tak je potom už poměrně jednoduché mu co čtvrt rok, co půl rok zavolat. Dobrý den, pane XY, jak to aktuálně vypadá? A v zásadě vy už máte odladěnou tu linku, on vás zná, vy znáte jeho, už nemusíte absolvovat ten rozhovor toho, co vlastně je předmětem té jeho otázky, ale už okamžitě vám je schopen říct, podívejte se, je to tak a tak, bude to, nebude to, odpovídá to vašim plánům, nebo neodpovídá. Jinými slovy, podle mého názoru je ideální najít si člověka, který tomu rozumí, v řadách vlastního podniku nebo mimo ten podnik, a s ním být v kontaktu a spoléhat na to, že ty informace, které vám dává, právě jsou aktuální. Nemuset se neustále zaobírat tím, která výzva začíná, která končí. Některé se opakují, byť jsou názvem stejné, tak mají jiné podmínky. Jinými slovy, člověka, který stojí mimo ty pravidla, to musí stát neskutečné množství času, což pochopitelně si nemůže dovolit podnikatel, který má svůj biznis a svoje zájmy. Jinými slovy, buďte v kontaktu s někým, kdo tomu rozumí a pravidelně se s ním bavte o tom, co se dá a nedá, jakým způsobem to odpovídá vaší strategii podnikové. Rozumím, Milane, je to vlastně stejné, jako máme zubaře, máme v téměř všichni, mnoho lidí má investičního poradce, tak bude mít svého dotačního poradce. Vidím to stejně. Na závěr, měl byste nějaká taková doporučení pro praxi, co dělat? Já, pokud se mám pokusit najít nějaký společný jmenovatele úspěšných projektů, které máme za sebou, tak v zásadě je to zaprvé o tom, že ten podnik ví, co chce. Bez ohledu na dotace. Prostě ví, co chce, management má nějakou strategii, nějakou vizi a ví, kam to celé směřuje. Jinými slovy, aniž by čekali na nás, tak mají definovanou investiční strategii, mají definovanou nějakou rozvojovou linku toho podniku. To je podle mě první zásadní předpoklad toho, aby to dobře dotačně dopadlo. Druhá důležitá záležitost je umět sladit tuhle strategii s tou strategií dotační. Jinými slovy, co má předcházet čemu, nikdy není jedno, o kterou dotaci požádáme dřív, o kterou později, kterou možná obětujeme na oltář toho, aby jsme měli víc času nebo prostoru řešit něco ostatního. To znamená, aby jsme dokázali pochopit tu linku dotační. To je podle mě druhá zásadní záležitost té úvahy v těch mých doporučeních. A třetí rovina je jednoduchá. Odlišit se. Berte to tak, že těch projektů, které jsou tam podávány, bývají nezřídka třeba tisíce, respektive 1 000 žádostí ve výzvě. Jinými slovy, v okamžiku, kdy vy chcete nějakým způsobem uspět, tak byste neměli být průměrní, neměli byste být obvyklí. Možná byste se divila často ty projekty, které zní po prvních pár minutách nejvíc bláhově nebo snílkovsky, tak ve výsledku jsou nejuchopitelnější, protože se zkrátka nějakým způsobem vymykají. A pokud se zasadí do těch použitelných racionálních parametrů, které zase musí někdo nastavit a někdo se o ně postarat, tak tyhle vizionářské projekty se ve výsledku strašně pěkně píšou, protože prostě zaujmou, protože se odliší, protože dokážou nějakým způsobem hodnotitele
přesvědčit o tom, že to je projekt, který si ty peníze zaslouží. A myslím si, že tahle třetí rovina věci bude právě víc a víc důležitá v tom budoucím období, kde bude potřeba nějakým způsobem být unikátní. Milane, já vám moc děkuji za rozhovor. Já děkuji, hezký den. Hezký den.